Krásný den. Pomalu se nám blíží konec tohoto roku a začátek toho nového. A my vám přinášíme několik tipů, jak si tento čas kulturně zpestřit. Tak si je pojďme představit. A začneme plzeňským Prazdrojem. Konferenční a společenské centrum SECESE přichází s tanečním kurzem. Celkem 9 lekcí tance nabízí manželským či přátelským párům každý čtvrtek od 18 hodin. Jednotlivcům pak o hodinu dříve. Vše pod vedením zkušených lektorů Filipa Svetlíka a Anny Kacmarek. Těšit se můžete nejen na tanec, více už ale neprozradíme. Nechte se překvapit. Pokud nevíte, co podniknout na nový rok, přijďte o novém roce 1. ledna do Měšťanské besedy na netradiční novoroční gala Plzeňské filharmonie a cymbálové muziky Milana Broučka pod taktovkou Marka Prášila. Máte chuť se v novém roce rozesmát až k slzám? Přijďte se podívat do Měšťanské besedy na slavnou one-man show o tom, co dělá muže mužem a ženu ženou, o rozdílech mezi námi, o lásce, partnerství a vtipně utajených kvalitách obou pohlaví. Já už jsem show viděla a mohu jen doporučit. A co vás čeká v kině Měšťanské besedy? Milí rodiče, vezměte 7. ledna svoje ratolesti a vyrazte společně na ptačí cirkus. Principál Pepino předvede vám svůj světoznámý cirkus Pepino. Všelijaké ptačí exoty, artisty i kejkle. Ptačí, ptačí, ptačí. A abyste si nemysleli, bohatě to stačí. Tak, račte vstoupit. Motorhead byli vždy nejsilnější, když vyrazili na turné. Taková byla i jejich poslední show Clean Your Clock. Žádný další koncert Motorhead už nikdy nebude, protože Lemmy už není mezi námi. Užijte si proto jeden jediný večer v kině Beseda jejich poslední koncert. Velký Javor nedaleko českých hranic je se svojí výškou 1456 metrů označován jako král bavorského lesa. Návštěvníky láká celoročně. Ročně navštíví Velký Javor 550 tisíc návštěvníků a každý třetí je Čech. Sjezdovka Javoru potěší opravdu náročné lyžaře, ale také rodiny s dětmi. Koordinátorka česko-bavorských vztahů Simona Fink na tiskové konferenci na toto téma poznamenala, že bavorská strana nabízí českým turistům a lyžařům velké možnosti. Tady jsou její slova. Začala nám lyžařská sezóna a ráda bych pozvala diváky na lyžování, na běžkaření, samozřejmě vůbec za všemi zimními sporty, protože sněhu máme dostatek, takže bych chtěla, aby si svátky a samozřejmě také po novém roce diváci užili příjemné atmosféry v Bavorsku, která se nabízí, takže jak přeshraniční běžkařské tratě, tak lyžařská centra, jako například mimo jiné i lyžařské centrum Mitterdorf, vás zvou za lyžováním a moc se na vás těším. Doufám, že vás naše kulturní tipy zaujaly a brzy se na nějaké akci potkáme. Krásný víkend a příště zase na viděnou.